Ahoj, já vás všechny zdravím při dnešním vysílání Mighty's Akademie Speciál. Jenom vás poprosím na začátek, abyste mi potvrdili, že je všechno OK, že se slyšíme. Tak, perfektní. Výborně. Tak, takže se slyšíme. Takže ten dnešek bude velmi zajímavý, protože dneska se budeme zabývat opravdu tématem, které se týká mezinárodního obchodu. A ne každý si dneska dokáže představit, co se stane v těch příštích 5 letech, kdy s MyTrees půjdeme v rámci globálního biznesu do světa a půjdeme do globálního světa díky České republice. Takže dneska v téhle akademii si řekneme pár věcí. Já musím říct, že dneska mám za sebou jednání ohledně otevření španělského trhu a Polska, že jsem strávil čas na videokonferencích, které by nás teď měly směrovat právě k těmto trhům. A začíná mi docházet vlastně, co se bude odehrávat v těch příštích měsících a co startujeme. A pojďme se podívat, já jsem ten dnešek nazval jako next level, protože to je ten další level pro spoustu z vás, protože většina těch lidí z České republiky nemá mezinárodní zkušenosti z téhle branže, z multilevel marketingu. Jak to v téhle branži, na téhle úrovni vypadá? Jaké to je, když se opravdu dostanete do mezinárodního dění a máte podíl na více trzích? A tím, že jsem to na svou vlastní kůži zažil, tak dneska vím vlastně, co to znamená. A tam opravdu už se budeme bavit o penězích. Já nevím, do jaké míry je máte rádi, nebo jak si představujete finanční svobodu, možná někdo takhle, možná takhle, tohle je třeba jeden z těch příjemných obrázků dětských, a nebo takhle. A u nás se dá říct, že stromy a peníze jsou spjaté velmi úzce, že to je to téma, které se týká MyTrees. No a já střihnu teďko top 10 vlastně, nebo tu top stovku nejlepších marketérů světa. Vzal jsem to odzadu, jo, takže vzal jsem to od tého místa. To jsou aktuální data za rok 2018. A v té branži se to obrovsky posunulo, protože lidi, kteří byli kolem z tého místa ještě před nějakýma 4-5 rokama, tak byli někde na úrovni kolem stovky. Kolem 100 000 dolarů měsíčně, kolem 1,2 milionu dolarů ročně. Dneska, když se podíváme do té stovky, tak ti lidé jsou někde 175 tisíc až 200 tisíc dolarů mezi tím s tím až 80. místem. A když pak jdete nahoru, tak najednou vidíte příjmy, které přesahují 500 tisíc dolarů, milion dolarů za měsíc. A tam najednou prostě jste úplně v jiném světě a většina těch lidí si říká, tyjo, to měl někdo štěstí, to se někdo narodil. A já musím říct, že jo, že ten někdo měl štěstí, protože někde je klíč k tomu úspěchu. A já ten klíč znám a to je o budování mezinárodní komunity, protože dostat se do té kategorie těch 200 nejlépe placených lidí světa, to znamená do kategorie lidí nad 100 000 dolarů lomeno měsíc pravidelného příjmu, tak je o budování mezinárodní komunity. A navíc je to o jedné věci, musíte mít správný produkt a musíte být v tom správném čase, protože i když dostanete do ruky správný produkt, ale nebyli jste tam v ten správný čas, tak už mezi těma žralokama nemáte šanci, protože už je to zase rozdaný. A já jsem moc rád, že v MyTrees, tak ten začátek jsme my. A že to, co vám teďko tady ukazuju, tak jsou věci, které se v příštích 5 letech reálně odehrají a reálně se stanou těm lidem, kteří s námi jsou. Jenom potřeba si ujasnit, co vlastně chcete, jaký je váš vnitřní motiv, kde chcete být za rok a kam chcete dojít za 5 let, protože to, co vám dneska ukazuju, to, na čem dneska pracujeme, není otázka měsíce, 2, 3, 5, 6 a říct, hele, mě už to nebaví, ale tohle je otázka 5, 6, 7, 8 let života, kde prostě jdeme a tlačíme tu naší misi před sebou, protože chceme dojít až na vrchol. A aktuální data v MyTrees, světový launch nás čeká 22. dubna 2020. Aktuálně jsme ve fázi pre-launch, to je přípravná fáze, kdy pracují naplno vývojáři, kdy se vytváří celé zázemí, support a všechny věci, vlastně, které jsou potřeba na ten globální světový launch.
Takže za těch 12 měsíců letošně, za ten rok, co je teď před námi, nebo 11 měsíců vlastně do launche, tak se toho strašně moc odehraje uvnitř. To, co si dneska třeba ani neumíte představit, vlastně co se děje v zázemí té společnosti, ať je to ve Spojených státech nebo tady v Evropě. No a dneska aktuálně před 10 minutama to bylo, tak počet členů celkem 2845, počet zemí 44, tam, kde je alespoň jeden člen, který je zaregistrovaný. Česká republika má 2164 členů, Slovensko 252, Maďarsko jsem přidal, které vlastně ten pohyb udělalo za minulý týden, tam je 22 lidí, Anglie hned navazuje z 20, Polsko jich má 8, Itálie 5 a Španělsko 4. Proč jsem dal zrovna tyhle země? A protože Česko a Slovensko běží. Tam jsme na začátku řekli, že v rámci pre-launch bude Česká republika se Slovenskem, že bude jedna jazyková mutace a všechny tyhle ty věci prostě budou v jednom jazyce. Pak se přidala angličtina a díky angličtině se dostali dovnitř lidé ze 44 zemí světa. A teďko v některých těch zemích, jako je Maďarsko, Anglie, Polsko, Itálie, Španělsko, tak ty tady mám proto, že tyhle země mají ambice spustit ten biznis na ostro ještě dřív, než nastartujeme oficiálně v rámci světového launche. A vypadá to velmi dobře pro Maďarsko, vypadá to velmi dobře v tuto chvíli po dnešních rozhovorech pro Itálii, Polsko a Španělsko. A Anglie, tam má svoje lídry taky, tam jsou zase Češi, kteří tam žijí. A tohle všechno znamená taky biznis a znamená to taky dodržování nějakých pravidel. Ta pravidla jsou jasně definovaná. Jakmile je v té dané zemi registrovaných 200 členů, tak jsou v tu chvíli vlastně připravovány národní majitrýs listy. Samozřejmě, co se týče Slovenska, tak my pořád se považujeme za jeden národ, takže tam brát češtinu a slovenčinu zvlášť, tak v tuhle chvíli ještě si myslím, že je zbytečné, že nám ten jeden jazyk stačí, že nám to Slováci odpustí. A ve chvíli, kdy v té dané zemi, a teď mluvím třeba o Maďarsku, o Polsku, tak je 200 lidí, tak půjdou majitrýs národní listy, půjdou podpůrné webináře překládané do jejich jazyka nebo přímo v jejich jazyce, když tam bude někdo jako rodilý mluvčí. A jakmile bude obrat 20 000 dolarů, tak webová stránka v národním jazyce, a jakmile bude obrat 100 000 dolarů, tak zákaznická podpora, support pro tu danou zemi. Jo, musí to navazovat na ty základní kroky. Nemůže být obrat 20 000 dolarů, protože dva lidi nakoupili VIP balík, ale musí být 200 registrovaných členů, kteří mají alespoň základní 100-dolarový balíček. Musí být obrat 20 000 dolarů. Ono, když to spočítáte, tak je to přesně o tom, že těch 200 členů má 100-dolarový balík a jste tam. Jo, takže se to nedá předběhnout dvouma investorama. Jakmile je obrat 100 000 dolarů, tak je zákaznická podpora se supportem a jakmile je 500 registrovaných členů, tak je první národní setkání. Takže to jsou základní pravidla. A kterákoliv země, když vezmeme Evropskou unii, tak může tímhle s tím projít během pár týdnů a může vlastně nastartovat díky vaší aktivitě. A může se tohle stát, protože Česká republika nastartovala v podstatě ve velmi krátké době, jsme měli prvních 1000 lidí, ve velmi krátké době za 9 měsíců jsme měli obrat přes 500 000 dolarů. Jo, takže tady ty čísla jsou dosažitelné v momentě, kdy narazíte na jednoho člověka, který skutečně chce. Kdy zahraniční partneři mohou začít? Mohou začít i hned vlastně ve většině zemí. V tuhle chvíli jediný, kde ještě ne, tak jsou Spojené státy, samozřejmě Čína a pár dalších zemí, kde vlastně legislativně to není jednoduché, někde dokonce síťový biznis prostě není možný. Samozřejmě jeden z limitů je placení, protože my čekáme vlastně na platební brány a jakmile budou, tak se samozřejmě masivně ten biznis rozjede, ale do té doby už to je možné, protože Evropská unie to má velmi jednoduché. V Evropské unii platí se do České republiky, je přepočet z eura vlastně, nebo z dolaru na eura, takže v eurozóně lidé dostanou platební příkaz v eurech, mohou platit. Pro Velkou Británii jsme dokonce udělali to, že jsme nastavili platby v librách, ten přepočet, aby Velká Británie to měla taky jednodušší. No a hlavně je jedna věc, kterou je třeba si říct.
pokud uděláte registraci v zahraničí, přebíráte plnou odpovědnost za ty lidi, který jste zaregistrovali. Lidé si to často neuvědomují a teď se snaží někde inzerovat na mezinárodních inzertních serverech, i na těch multilevelových, s nadějí, že se někdo chytne a že ten někdo bude natolik samostatný, že to udělá sám. Většinou to končí prázdnýma registracema, protože jakmile tam není vztah, jakmile nebudujete vztah, nekomunikujete s tím člověkem a nedokážete mu ukázat velikost toho, co bude, tak to končí uplynutím 30-denní lhůty, zamčením účtu a prázdnou registrací a zbytečnou prací. Takže tady v tom případě je to opravdu o plné zodpovědnosti. Počítejte s tím, že budete muset pravidelně komunikovat s tím člověkem, kterého jste zaregistrovali. Nejlépe 3x týdně, abyste opravdu spolu komunikovali. Já s některými lidmi komunikuju každý den. Každý den spolu komunikujeme, pokud nám o ten biznis opravdu jde. A ve chvíli, kdy se tam vytvoří malý tým, tak už je to o poradách, je to o webinářích. A samozřejmě jedna věc, která potom patří, tak je jazyková vybavenost. Pozor, ta jazyková vybavenost nemusí být třeba vaše, protože často jsme limitovaní tím, že si říkáme, hele, já neumím jazyk, já nemůžu. No tak v tu chvíli hledáme lidi, kteří ten jazyk umí. Jo? Najdeme si někoho, kdo ten jazyk ovládá ho na dobré úrovni, má dostatek času a dostatečně toho člověka zapálíme do toho biznesu, protože vy nemusíte otevřít novou zemi v první linii, že ty lidi tam najdete vy, když neznáte jazyk, ale najdete si člověka, který tam má vliv, který tam má kontakty a který má touhu ten biznis udělat. Jo? Ale jedna z věcí, kterou předesílám, nedělejte inzerci ve smyslu, někdo se naslepo zaregistruje a nechám to na firmě, že teda firma to udělá celý za mě. Neudělá, protože v tuto chvíli na to není prostor a nejsme na to uspůsobení. Je to síťový biznis, takže je to o vás, je to o tom, abyste tohle co udělali vy. Tak, co můžete očekávat v okamžiku, kdy se to povede? V okamžiku, kdy se to skutečně povede, tak máte velmi rychlý postup v kariéře MyTrees a máte stabilní rostoucí příjmy. Tohle je důležité, že když prostě jdete po tom mezinárodním biznisu a tohle se vám povede, tak ten postup je extrémně rychlý. Vemte si, že my jsme v loni za těch 9 měsíců, vlastně, kdy na tom začátku opravdu nebylo vůbec nic, tak udělali zhruba 250 000 vaubodů. Kdybychom to rozdělili na to, že do České republiky přišlo 5 lidí, kteří si ten trh rozdělili, každý by byl po 50 000 vaubodech, tak by ten, dejme tomu, příjem pro toho člověka, který má tu pětinu, těch 20% toho trhu, tak by byl někde na úrovni 5, 7, 8 000 dolarů, podle toho, jak je nebo není na kariéře a tak dále. A pokud by to byl někdo, kdo otevřel ten trh, no, tak by mohl počítat zhruba s nějakými 35 000 dolarů v nultém roce. Takže to jsou jenom drobný čísla k tomu udělat si představu, jaký to bude, až se to stane. Dal jsem ještě zajímavý propočty, ale ty jsou opravdu reální, co se týče vlastně těch lídrů. A to se netýká jenom nás, týká se to obecně síťového biznesu. Pokud se někdo stane národním lídrem, to znamená, že ten člověk se stane jedničkou nebo dvojkou toho trhu, nebo patří do té první pětky, do těch 5 nejlepších lidí na trhu, tak na té národní úrovni jsou běžné příjmy u těch firem mezi 10 000 až 30 000 dolarů měsíčně. Takže nějakých 200 000 až 600 000 je ten normální standardní příjem, ne v prvním roce, prosím vás, ale po 3, 4, 5 letech práce, kdy ten člověk jede na úrovni 10 000 až 30 000 dolarů měsíčně. Má to jednu velikou výhodu. Když máte lidi v téhle kategorii, tak těm lidem už se z toho biznesu nechce odcházet. Jo, už to nejsou ty standardní přebíhači, kteří migrují mezi jednotlivýma biznesama jeden za druhým, ale to jsou lidi, kteří jsou stálí a kteří s váma ten biznes dělají. A jakmile máte na téhle úrovni, dejme tomu 2-3 lidi, tak vy už máte tu absolutní pohodu, protože pro vás už to znamená to, že je to hotový, už to běží a už opravdu dáváte třeba jenom těch 10, 15, 20 hodin týdně maximálně tomu biznesu
a už to je pro vás vášeň, už je to pro vás prostě radost, protože už jste zabezpečený. Kontinentální lídr, to znamená, když beru úroveň Evropy, dejme tomu, tak kontinentální lídři, to znamená ti, kteří mají svůj biznis ve dvou, třech zemích najednou, tak to jsou lidé, kteří jsou v kategorii někde mezi 30 až 150 tisíci dolarů měsíčně. To je to, co se stalo mně, protože ten biznis, který jsem měl já, tak byl ve čtyřech zemích, kde byl nejvíc etablovaný a pak pár dalších, kde bylo něco málo, ale ty čtyři země generovaly zhruba někde úroveň 100 tisíc dolarů měsíčně a to je to, co vlastně zažívají lidi na kontinentální úrovni. A pak je tady globální úroveň, globální lídři a tahle úroveň je někde mezi 150 tisíci dolary až milionem dolarů měsíčně. A nad tím je potřeba se teď zamyslet, protože tohle je realita pro ty lidi, kteří najdou ten správný biznis, správný produkt a jsou tam ve správný čas. V okamžiku, kdy budeme rozjetí, budeme v 50 zemích světa, budeme mít za sebou, dejme tomu, 10 let v činnosti a někdo přijde, tak samozřejmě už na tu úroveň toho globálního biznisu, tak bude pohlížet s tím, že už je to rozdaný. A je to tak, protože v tu chvíli už všude jsou národní lídři, už tam jsou kontinentální lídři a už tam jsou ti globální hráči, kteří tam v tom biznisu jsou. Samozřejmě i v takovém biznisu se dá uspět. Dá se vypracovat na národní úrovni, dá se opravdu ten biznis zvládnout. Pak je to zase zajímavý v tom, že do takových biznisů potom přicházejí celý sítě, protože najednou lidé, kteří se na to dívali zpovzdálí, tak najednou řeknou, hele, a jdeme celá obrovská skupina. Takže ti mohou stoupat velmi rychle. Ale ti, kteří jdou vlastně od začátku, tak ti mají šanci se dostat na tuhle úroveň. Vím, že pro některé z vás dneska je to těžké se dívat na takovýhle čísla, protože jsou vám neskutečně vzdálený. Ale já jsem pocitově vlastně někde v roce 2004, 5, 6 na tom byl stejně, protože jsem nedokázal dohlédnout ani na 500 tisíc korun měsíčně, ani na 200 tisíc korun měsíčně. A potom, když se to začalo plnit, tak jsem si vždycky o kousek posunul tu hranici, že když už to za rok byl milion korun, tak to byla skoro stovka měsíčně, tak jsem říkal dobrý. A najednou další rok to bylo 4,7, najednou to bylo skoro pětinásobek a už to bylo někde na úrovni 400 tisíc korun za měsíc. A když to další rok bylo ještě jednou tolik, tak už to bylo na nějakých 800 tisících korunách a už jsem si dokázal připustit i větší čísla. A s touhle zkušeností dneska komunikuju s vámi a snažím se vám ukázat v podstatě tu globální příležitost tak, jak tady je postavená, protože tady v tomhle tom smyslu to opravdu takhle funguje. A dneska jsem dělal ještě jedny kalkulace, to vás možná taky zaujme, jenom jsem mi nedával do slajdů. Komunikuju teď jednu makléřskou firmu. Ta makléřská firma by chtěla, aby jsme měli spořící produkt, a chtěli by, aby to bylo o něco méně než 100 dolarů, protože průměrná vlastně úložka nebo průměrné spoření jejich klientů je někde na úrovni 70 dolarů. A tahle makléřská skupina počítá s tím, že během jednoho roku, jsou to Slováci, je to na Slovensku, tahle makléřská skupina během jednoho roku bude umět měsíčně obrat 500 tisíc dolarů, nějakých 10 milionů korun, což je 250 tisíc voubodů měsíčně. Vemte si, že byste jednoho takového partnera měli ve svém týmu. Já jsem počítal, jako jestli je to číslo, který je jako nesmyslně nadnesený, že prostě to není možný. Pak jsem zjistil, že když tam dosadím vlastně tu měsíční platbu, kterou oni předpokládají, tak to reálně možný je, protože to je o nějakých 5 000 spořících klientů. Jo, to je prostě to, že když máte 5 000 spořících klientů, tak po 100 dolarech teďko aktuálně, tak je to tam. A když máte nějakých 7 000 spořících klientů a máte to snížený na částku někde, to, co říkají, nějakých 70 dolarů měsíčně, tak jste tam taky. A teď si vemte, že vy jste takovýhle biznis otevřeli. Takže to jsou všechno věci, které nás čekají v budoucnosti. Stabilita vašeho biznesu spojená s tím, že se
postupně budeme etablovat na těch jednotlivých trzích. A dneska, když se podívám vlastně na to, jak rychle někteří z vás rostou, jak roste kariéra, ta malinkatá na začátku, první stupeň kariéry, že tenhle ten týden jsme vítali další dva členy, další je hlášený na příští týden, protože to bylo jenom o jedné objednávce, která přijde až v pondělí. Takže v pondělí nebo v pondělí bychom měli vítat dalšího člena na kariéře, tak se všechno začíná velmi zrychlovat. A to jsme pořád lokálním biznesem České republiky a Slovenska. A já teďko se velmi těším z toho, jak se začíná vlastně připravovat Maďarsko, že 4 měsíce trvalo, než jeden z vás ze Slovenska přišel na to, jak ty Maďary získat. A teďko už ta maďarská skupina začíná množit za ten týden. To znamená, že se lidé zaregistrují, zvládnou 2-3 příjmy během prvních 2-3 dnů a postupně začínají pronikat do toho našeho systému. A když to dobře dopadne, jakože věřím, že to tak bude, tak se během velmi krátké doby stane to, co se stalo tady v České republice, že přišlo pár síťových lidí a řekli jsme, hele, jdeme do toho. A najednou jsme byli na 200, 300, 500 lidech, a najednou nás byla 1000 a trvalo to relativně krátkou dobu. Takže u těch Maďarů vlastně to bude stejné. A dneska jsem měl konferenci do Španělska. Ten člověk z toho Španělska je původem ze severu Moravy a dlouho žil v Polsku. A dneska jsme se spolu bavili na otevření polského trhu a na otevření Španělska. Jaká to má pravidla? A ten člověk je majitel call centra. Tak teď si vemte, že tohle uděláte a získáte tím obrovský potenciál, vlastně, který vám pomůže vyrůst. A to je to, vlastně, kam byste se měli v tuhle chvíli posouvat vy. Takže já jsem se dostal z toho základního levelu ve smyslu vzdělávání k něčemu, co vám ukazuje budoucnost, co vám ukazuje to, co se stane v příštích 5 letech, protože vám se povedla jedna věc. Vám se povedlo přijít do biznesu, který je na samém začátku a je s produktem, který bude akceptovat celý svět. A to je to ono, to je to, proč někteří z vás nespí, proč někteří z vás prostě jste dneska v tak obrovském nadšení. A jde jenom o jednu věc, udržet si ten směr a dělat ty základní kroky. Já protože vidím, jak se postupně registrují lidé v zahraničí a jak to někteří vlastně členové komunity MyTrees dělají naslepo, že dají přesně ten inzerát a pak s tím člověkem neumí komunikovat, protože nemluví tím jazykem, a nebo prostě mají problém s tím telefonát, jako s tím člověkem telefonovat, samozřejmě to logický, když ten jazyk není, tak chci, abyste věděli, jaká jsou pravidla a hlavně chci vás nasměrovat k tomu, jak to udělat, abyste ten biznis do zahraničí byli schopni rozjet, protože ono to reálné je a je to reálné už v téhle té fázi, ale má to přesná pravidla. Ty jsme si dneska definovali. Takže pokud máte svoje zahraniční kontakty, a nebo zařadíte vlastně do toho vyhledávání těch lidí ty, kdo mají ty zahraniční kontakty a ty, kdo hovoří tím daným jazykem, tak si máte šanci připravit opravdu budoucnost a máte šanci s tím opravdu začít. Co doporučuji určitě, pokud se vám něco takového stane, že máte zahraniční partnery a nebo lidi, kteří mají zahraniční partnery, vždycky to konzultujte s těmi nejvyššími lidmi v rámci vaší upline. Proč? Protože ti lidé už mají zkušenost a jakmile vědí, že takovéhle zahraniční partnery máte, tak v tom jejich schedule, v tom jejich časovém plánu už je tam vždycky okýnko pro vás a budou s vámi počítat, protože pro každého lídra tohle je jedna obrovská výzva. Tak já se jenom zeptám, jestli máte nějaké dotazy, jestli vás ještě něco k tomuto tématu napadá, protože máme otevřený živý chat. Takže naprosto v pohodě v tuhle chvíli můžeme jít do vašich otázek, které se týkají mezinárodního biznesu. Takže jestli se někdo z vás chcete na některou z těchto věcí dostat. Tak, teď jsem viděl Kubíka, to je krásný, do té tabulky se chci dostat. Já musím říct, Kubo, že ten tvůj tým roste, protože Janička Krebsová právě je ten člověk, který bude příští týden na kariéře, protože už tam ta finální další objednávka je
a už je to jenom o tom, že ta objednávka se procesovala dneska, pondělí, v úterý bude procesovaná platba a je to tam. A že to je ten krásný růst té slovenské struktury. A to už je ten první mezinárodní krůček, kdy v podstatě se narodil další člověk, který řekl, já to dám, vzal to jako svoji obrovskou výzvu a na tom projektu pracuje. Jo, takže tohle je přesně najít takovéhle lidi v těch dalších zemích a na tomhle tom potom vyrůst. Tak, takže pokud nejsou otázky z vaší strany, tak já jenom řeknu, co se bude dít v těch příštích dnech. V příštím týdnu nás čeká další maraton. Já jsem teď ty dva týdny vzal na svoje bedra a rozjel jsem Mighty's Academy v tom denodenním rytmu, kdy každý den, pondělí až čtvrtek večer, jsou videokonference pro nové hosty. Zjistili jsme, že tahle aktivita je velmi přínosná, protože v momentě, kdy jsme měli videokonference jednou týdně, tak člověk, který dostal informaci v pondělí, tak do čtvrtka vychladnul. A teď, když ten člověk dostane informaci v pondělí odpoledne, tak se hned v pondělí večer může napojit a může být na živém webináři. A hlavně jsme rozjeli Mighty's Academy, která má ty lidi vést těch základních krocích, dnešek brát skutečně jako nadstavbu a jako náhled do budoucnosti, protože tohle není to úplně nováčkovské. Ale ti nováčci mají šanci se zapojit, mají šanci se dozvědět základní informace. Extrémně nám za ty poslední dva týdny naskočil počet objednávek MT 1500 plus ML 1500, to znamená stromy plus pozemky dohromady. A je to výsledek té dvoutýdenní práce, kdy těm lidem dáváme ty základní návody, kdy od úterka do čtvrtka ve 2 hodiny odpoledne je to pořád vlastně téměř shodné, jenom vždycky tam jde nějaké know-how navíc. No a ti lidé skutečně začínají duplikovat, takže my to vyhodnotíme a v příštím týdnu už bych toto rád předal svým kolegům, kteří budou dělat prezentace pro Českou republiku a já už se posunu do toho, že začnu připravovat právě strategii s těmi partnery, kteří se chytají teďko venku a první, na co se budou soustředit, tak bude právě Maďarsko, Polsko a Španělsko. To budou ty první 3 trhy a pak ještě teda Itálii. A když, tak s těmi z vás, kdo jste ve Velké Británii, tak Velkou Británii. A budu stíhat ještě Austrálii, protože to je jiné časové pásmo. Takže té práce bude obrovské množství a vy máte šanci opravdu dneska se zamyslet i nad tím zvrchu, nad tím globálním světem, protože ono to opravdu není jenom o tom vašem mikrosvětě, o vašem městě, o vašem regionu, ale je to o globálním světě. A já jsem vám dneska dal kousíček náhledu na to, jaká jsou v tom pravidla, jak to skutečně reálně funguje, když se bavíme o globální příležitosti. Takže já vám v tuhle chvíli popřeju pěkný víkend. Samozřejmě pro některé ten víkend bude zase pracovní, protože pokud máte Mighty's pod kůží, tak v podstatě jste v tom pořád 24 hodin denně. Samozřejmě vám přeju, abyste se taky trošku odpočinuli, nabrali síly na příští týden, to přeju i sobě. No a v tom příštím týdnu to bude velká jízda, protože v tuhle chvíli opravdu finišujeme cestu do Kolumbie. Máme tady úplně nový lidi, kteří v tuhle chvíli mají ambice zvládnout kvalifikaci, být tam v tom s námi. A pokud ještě někteří z vás nemáte vstupenku na 22. června, kdy tady bude Vlady Anderson a kdy budeme mít společné setkání v Praze, tak je posledních 11 vstupenek. Takže pokud to nemáte vy nebo víte o někom z vašeho týmu, tak mu honem rychle dejte vědět, protože jich je opravdu 11 v téhle chvíli, aby tam ty lidi byli. No a budu se těšit v pondělí večer na webináři. Ten pondělní udělám ještě já, takže do toho pondělního webináře zahrnu právě ty informace o tom, co se děje dneska v té komunitě. Budu se to snažit přenést na všechny ty lidi a úterkem bych chtěl už, aby to začali moji kolegové, abych si uvolnil ruce právě na ty další důležité věci. Takže já přeji pěkný víkend, mějte se a držím palce v postupu na kariéře každému z vás.